škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Pořád zapadne. Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Pořád zapadne. Já jsem z požárního sboru Lukiče, dneska plamet poušť, to je můj koníček. Koníček. Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Pořád zapadne. Čas. To nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty, ale i přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál. Tohle není tvůj poslední den. Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád tak rád žil A mám jen zbytek sil. Času míň, musím znát Ztrácí denní čas, tak nebýt
Jo,